zemí, tak chci vytetovat na duši, že jsem byl do ní zamilovaný až po uši. Podle mýho to sice vůbec netuší, ale s nikým jiným než se mnou jí to nesluší. Sice má kluka a chce s ním dítě, to nevá, naše má už sociální sítě. Srdce mi puká, když odpoví mě jedna příběh o štěňatech a nebo víně. Ale mohlo by být už, nemusela by psát vůbec, ba i by její muž mohl nakopat mi strom i koule. A možná je to vůl, tak já počkám, až to přejde a až přijde, až budu pod zemí.